Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Teď jsem dočet článek, který je celý věnovaný ženám, který jsou zajímavý a zvláštní v tom, že mají rádi koně, to ženy mají hodně rádi koně, já mám taky hrozně rád koně. Ale ne, že mají rádi koně, ale žijí jaksi v nějakém společenství, že mají toho koně u domu nebo ve stáji. A jaký to má dopad na manželství. A oni tam s ohromnou radostí a suverenitou a takovou pevností říkají, že samozřejmě ten kůň je před tím manželem. Že mu je jaksi nadřazený od začátku, že ten manžel to ví, některý to neví, s tím se zase rozešli, protože pokud to nepochopil, tak to nešlo. A vysvětlují, proč k tomu koni mají tak dobrý vztah. A jedno, jestli je to hřebec, valach, klisna, říkají, vždycky mě rád vidí. Jak to na tom koni poznají? No má furt stejný výraz, jako nebo že se usmál těma, to kůň neumí, že on nebo dělá, se raduje, no, tak to můžu taky dělat doma, no nevím, jestli to bude taková pecka. Další věc je, že ta jedna paní říkala, dokonce když jsem byla nemocná, tak ta kobyla byla taky nemocná. Takže máme být nemocný s partnerkou společně, to mi přijde trošku moc. A z celého toho článku vlastně vyplývá, že ten muž to musí pochopit, že ten kůň je prostě daleko blížší té ženě. Já jsem si říkal, tak to zkusme otočit, kdyby tohle říkali muži. Já mám svoji klisnu radši než manželku. Tahle moje kobylka, to je moje láska, žena je až druhá. To by byla zoofilie, útisk žen, pohrdání ženským pohlavím a tak dále. Oni, přátelé, bílí muži, musíte si dát pozor, protože oni nás nenápadně zařadili mezi zvířata a teď už nás dávají za zvířata. To nemůžeme tak nechat. Pan Odvárka je tady. Co mám dělat, nebo že vás rád vidím, no. Čas na toaletě se do pracovní doby nepočítá, rozhodl švýcarský soud. Mě zajímalo, jak to sčítají. Půjdete na záchod, se bude dívat vedoucí na hodinky a pak řekne, že vám to odečte. Tohle je dobrá komunikace. Pridáváte dva sporáky? Ne, jeden. Je na orangutan? Ano, je na propanbutan. Národní sbírka z dozvyků. Rád žeru v posteli, bohužel je to asi nejčastější důvod našich hádek. Žena si totiž myslí, že jí to dělám na schvál. Proč bych to ale dělal? Mně se fakt líbí, když mě drobky z tvrdlýho chleba při spaní jemně masírují. Chápu. A tohle taky. Jednou jsem šel do obchodu a byla tam taková pěkná paní. Pozval jsem ji na kávu a pak byla moje první svatba. Za pár let jsem šel do toho obchodu zas, chodil jsem tam teda pravidelně a byla tam jiná pěkná paní. Bohužel jsem ji pozval na kávu taky. Třetí manželku jsem už nepotkal v tom obchodě, ale před ním. Zaplať pambu, že ten krám zbourali. Tak, to bylo všechno. A teď dovolte... Dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Nela Boudová. Boudová, kdyby náhodou někdo nevěděl, tak je samozřejmě herečka, dokonce jsme hráli spolu kdysi. A zajímavý bylo, že tam, co jsme hráli spolu, jsme oba hráli idioty. Jo. Jeden většího než ten druhý, ale bylo to ve výborný hře pana režiséra Smočka a Nela byla taková uchylná na sklo a já byl kreten z Vídně. Ano, já jsem zrovna chtěla říct, že já jsem jako nebyla idiot, já jsem byla jenom uchylná. No, no tak bylo to takový. Prostě vadilo mi hrozně sklo. No, no. Sklo. A já jsem byl takovej kulhavej šarmér, co si slučoval omylem, jak si problematiku toalety se sexualitou. Myslel si, že je vtipnej, no. A pamatuju se, že na mě jednou zařval někdo z publika, jdi už do hajzlu. Ale já jsem, mě to nevadilo, já jsem mu řekl, tamtuť právě přichází. Já to měl v textu.
No ale Nela, ty jsi taková hyperaktivní, ty kromě toho, že hraješ, ty hraješ nějakou hru o věštkyni, nebo co jsem koukal? Ano, my jsme měli v červnu premiéru v divadle Na Fidlovačce původní české hry Věštkyně, kterou napsal Tomáš Svoboda. A je to hra o starší herečce... Věštkyni. Ne, starší herečce, která nemá role. Aha. A jak nemá ty role, tak se... Vlastně, dá na věštbu? Tak jí vymyslí manžel, že by mohla věštit v televizi. No a to dneska tak je běžný. To takový jako frčí, že no. Jo. Já znal takovouhle paní, to byla hospodská, pak dělala tohleto v televizi taky. A šlapalo jí to. Co? Šlapalo jí to. Výborně, tak ty lidi jako mají k tomu nějaký respekt, že když je to v televizi, si mysleli, takže to má nějakou autoritu odbornou. A ona jim tam vykládala z karet, co jí napadlo. No tak naše věštkyně vyvolá omylem Jana Pavla II., mm-hmm. kterého hraje Ivan Lupták a vzniká tam spoustu zajímavých situací, protože je jediná, kdo ho vidí. On se k ní pak nastěhuje domů, ale já bych to vlastně asi neměla vyprávět. To neříkej, to ne, není prak, to není proč na to chodit. Jasně, jako, no. To je pravda. Jako mně se na to moc líbí, že se to celé odehrává v Polsku, že to má ty polské reálie. Jo. Ten Jan Pavel. No tak to je hezký s tím Janem Pavlem. No tak nevím, co na to řeknou katolíci, oni vám dají vědět. Oni nám dají vědět. No. Ona právě ta hra byla psaná pro polské divadlo, ale tenkrát se dostala nějaká katolická strana právě. No, takže to nešlo. Takže to nešlo, no. No tak ale ty jsi taková hyperaktivní. Ty kromě si to myslíš? Ty kromě toho divadla furt něco dělá, pamatuju, že jsi dělala Starožitnosti, nebo jsi na to dělala nějakou pravda, školu. To je pravda, vidíš. No, teďko zase furt něco koučuješ, nebo co, že jo? Koučování já už dělám taky. Jo? Zatím doma jenom. Zatím si to cvičím sám, jako. Protože uvidíme, až začnu na ostro, jak to dopadne, ale párkrát jsem to tak jenom naznačil, nebylo to dobrý. Ale, no a pak cestuješ furt, jsi taková jako hyperaktivní. Já nevím, jestli jsem hyperaktivní. Máš svý dvě děti, ještě jedno adoptivní, že jo? Mám ještě holčičku v pěstonské péči, ano. No. 14-letou Sašenku. No, tak to taky, ty jako toho hodně zvládneš. Tak někdo se tak narodí. Jo. No jsi taková jako činorodá, přijdeš domů a všechno to tak jako běží? Tak dřív jedna moje kolegyně říkala, ty si to umíš zařídit, ty umíš ty lidi zaúkolovat, jo. No. Teď už není koho zaúkolovat, protože chlapci se odstěhovali z domu, už mají svůj život, své partnerky, takže už tam mám jenom tu holčičku, ale zvládám to nějak, no. No ale předtím to musel být docela cvrkot. Ne? Byl to cvrkot a právě teď si to jako užívám. Jo. Vystudovala jsem to koučování, ten tříletý kurz. Jsi dělala, jo. No měl jsi tady můj kolegyni, že jo, Světlanu Nálepkovou. My tady máme každý 14 dní kouče. Každý se kouče, ono je koučů hodně teďka, no. Když jdeš po ulici, tak tam se to kouče má jenom hemší. Hej, přijde, to je, ty rostou jako houby po dešti, jo. Dokonce je to tak, že i řidič tramvaj, když potřebuješ, tak se otočí a řekne, jestli potřebujete, jsem taky kouč. Nebo jestli máte nějaký problémy. A druhá věc je, on ten kouč je takový univerzální výraz, protože někdo pomáhá někomu, aby jako neměl deprese, druhý zase pomáhá, jak si má organizovat spodní prádlo. Nebo je já to... nevím, jestli bych řekla pomáhá, no, tak je to takový... No radí. Já nevím, co si každý si pod slovem kouč představuje něco jiného. No. A u nás je to dost takový pejorativní, že uděláš ano. Nějaký no, tak je to tím, že kurz každý... a šup jsem kouč. No. No ne, to si ani nedělají kurz. A už jsi kouč. Někteří se prostě rozhodnou a ráno se probudí jako koučové. Já jsem se na to dělala tříletý kurz a dva roky mám svoji praxi, víš? Jo. Ano. A máš nějakou specializaci? Nevím, ale jezdí nebo chodí za mnou ženy v mém věku. To ženy chodí pořád někam. To máš pravdu. A ženy milují tohleto kosmetiku, ale stejně taky tu podporu psychickou nebo prostě ale zlecka. Pochop, ženy jsou emotivní stvoření, oni potřebují podporu. Já jsem tady mluvil o těch koních. Prostě ona řekne, že na tom koni je vidět, že ji vždycky rád vidí. Tak ale já si myslím, že ženy prostě potřebují, aby nám muži projevovali lásku. Ano, ale na rozdíl od koně, já jsem schopný udělat No a ten kůň udělá Tak to udělá některý někdy, hele, někdy taky, že se lekne. A druhá věc, on má krásnou hlavu, pohled. To je všechno krásný, kůň je velmi estetický zvíře, ale to je všechno, on jenom stojí. Já mám radši muže, určitě. Jo, no určitě. Tak zaplať pámbu. No, ale takhle, pomohla jsi někomu někdy, měla jsi takový pocit? Já...
Já na to mám recenze. Ano. Jo? No jasně. Jakože odcházel, byl takový, jako odcházel v takovém stavu, jako já jsem přišel? Tak ono většinou za 2 hodiny toho moc nepusunuješ. Já to za 2 hodiny, já ti změním celý život. Tak se domluvíme. No. Dobře, tak jo. A co ty bys potřebovala? To je... Určitě je toho taky pořád ještě dost. No. No, potřeboval bych třeba zpomalit, aby... Zpomalit. Abych pak jako nepřišla třeba sem a ty jsi mi neříkal, že jsi hyperaktivní a tak. Ne, to ne, no to hyperaktivní, já myslel, jak tak, jsi pozitivně. Si, já jsem zase k sobě kritická, takže já no, své... No, neřekla bych. Jako, ne, někdy najdu nějaký drobky. No, jsem s těma drobkama, pak se můžem odrazit. Já to jsou takový, to člověk zapomene, to jsou opravdu kravinky tak, úplně. Tak... Jako v tom celku se to ztrácí. Ale třeba jednou, dvakrát za rok zjistím, že jsem něco nevěděl, nebo takový prostě. Tak to jsou kromě. Takže zpaměť. Jsou tam, jako nejsem dokonalej, nějaký chybky tam jsou taky. Stalo se mi, že jsem řekl volovinu loni nebo kdy. Tak Honzo, až se rozmyslíš a něco najdeš, no. Tak přijď, jo? Ráda tě přijmu. Ale co ty bys chtěla, kdybych já byl tvůj kouč? S čím bych za tebou přišel? No, co bys potřebovala pomoct, řekni. Můžeš to říct tichým hlasem? Dobře. Tak já mám takový problém, že já bych se potřebovala zpomalit, protože vím, že když jsem zrychlená, a to někdy jsem, tak dělám chyby. A čemu říkáš zrychlená? Mě, když jsi přišla, tak jsem si říkal, jak hezky pomalu jdeš. Tak ono to není jenom v chůzi, ale... Jako v tom životním rytmu? Životní rytmus je, myslím, dobrý, ale někdy nejsem tak v přítomnosti, jak bych chtěla být. Ale tak ty furt někde cestuješ a děláš si takový aktivní program. To pak nejde žít přítomností moc. Proč si to myslíš? No tak já jsem poslouchala tvůj podcast, kde jsi tak krásně mluvil o tom, že člověk může spočinout a nemusí pořád někde lítat. No, ano. Víš, ale oni jsou různé životní fáze. Ano, ano, to jsou. A... Je dokonce i ta závěrečná. Ano, a tam já doufám ještě nejsem a mě to cestování neustále baví a naplňuje. A když to spojíš ještě s koučováním, jako... Jo, že cestou koučuješ, jo. Mám koučovací kurzy na Bali. No, ne, ale že koučuješ třeba v letadle někoho, třeba i proti jeho vůli. Ne, ne, v letadle rozhodně ne. To nemůžeš nikoho koučovat proti jeho vůli. No, podívej se, to by se taky nepodařilo. Ale na Bali, no tak na Bali je to krásný, tam se koučuje samo, tam nemusíš mít kouče. Myslíš? No. Tak fajn. Tam si sedneš do té přírody a, nebo k tomu moři a ono tě to koučuje. Ta harmonie tě koučuje, ten ráj vlastně přírodní, no. No tak já si taky myslím, že je důležitý, že když tam odjedeš, tak seš schopnej se na svůj život podívat jako z hodně velký dálky a když seš 14 dní a povídáte si o nějakých důležitých věcech nebo hezkých věcech nebo o věcech, které chceš v životě posunout, chápu, že to slovo nemáš rád, no tak prostě můžeš udělat nějaký uvědomění. No, a to tak... se ti určitě dělá líp, než když seš v tom každodenním životě. No to životě jo, no to určitě, no, ale na druhou stranu, oni to některý lidi přehánějí, protože furt cestujou, takže nemají chvíli na to se jaksi usebrat. Zastavit a usebrat. No. Tak to myslím, ale není můj případ. To není tvůj případ? Ne. Ne. No ne, tak když já to beru, že divadlo a k tomu máš pořád, předtím sněla taky něco, že jo, nebo ty nábytky, to jsi taky dělala nějakou dobu. To jsem nedělala, to jsem vystudovala, to mě zajímalo. A proč to studovala, když to protože pak nedělala? Protože mě to zajímalo, protože mě baví růst, víš, růst je jedna ze základních lidských potřeb. Jak má takový povýšený úst? Ale nemám, nemám. No, základních lidských potřeb, to mám z brožury, kterou jsem sama napsala. Tak tohle to nemám z brožury, kterou jsem sama napsala. Tohle to je brožura od Tonyho Robbinse, kdyby tě to zajímalo. Jo, to je od Tonyho. To je od Tonyho. Aha, toho neznám. Tonyho, no. No. Máme 6 základních lidských potřeb. Já vím, ale to vždycky někdo řekne, znáš Tonyho Robbinse a pak dělají, že je hrozná ostura, když ho neznáš a každý ale dva roky. Ale není to ostura, to vůbec není ostura. Já jsem ho taky neznala, než jsem šla do kurzu. No, to byl kurz nějakého studenta Tonyho Robbinse, ne? Dá se říct. No, to tak by, já jsem totiž student to velkého Tonyho Robbinse. Pak se dočteš za 3 roky, že dostal podmínku. Za nějaký podvody. Ale
Ne, tak já myslel, že jsi dělala starožitnosti, protože tě to zajímalo, jakože jsi se tomu chtěla věnovat. Já nevěděl, že jsi to dělala jenom v rámci růst. Já jsem měla rodiče, kteří měli starožitnosti. Jo, to je pravda. A maminka si to hodně přála, tak jsem to šla studovat. Jo, to je pravda. No. Víš, a takže... to bys se s tomu mohla věnovat. Ale já se tomu nechci věnovat. Ne, já se chci věnovat koučování. Máš doma nějaký starožitný věci? Mám jich spoustu. A nechceš se něčeho zbavit, nebo tak? Že bys přišel na návštěvu a odkoučoval. Já bych ti koučoval ten nábytek od tebe ke mně. Víš co, aby jsi se zbavila té závislosti na věcech, na předmětech. To já ale rozhodně nemám. Na těch srágorách hmotných, co s tím. Důležitý je prostě ta duše, ten vnitřek, to usebrání, ta přítomnost. Já bych ti tam udělal místečko, abys tam měla klid, odtáhl bych to do háje, byl by pokoj. Možná bych ti za to i něco dal, jestli to má cenu. To bys mi určitě musel něco zadat. No, tak se můžem domluvit, já se toho ráda zbavím. Jo, jakou to má asi cenu? Velkou. Nela Boudová! Nelo. Děkuji. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ivo Kahánek. Ivo Kahánek podle všech řečí je v současný nejlepší český klavírní virtuos. Čekáte platbu nebo? Ne, prohlížím si vás. Já hrál taky na piano. Tohle jsem chtěl bejt. A co vás od toho odvedlo? Nebo ještě, snad ještě se v tom budeme hnípat. Jo? Ne, ale tak vy jste opravdu... A oni říkají, že jste speciálně jako si vynikající v interpretaci české hudby, nebo co? Tak snažím se, jednak se to od českého klavíristy trošku čeká a jednak česká hudba je prostě nádherná. Je, je. A jak to, že jste se to tak dobře naučil, nebo v čem to je? Já dřel jak moula. No, já si vždycky vzpomenu na ten fórie, kde turista po New Yorku a vidí tam toho pouličního muzikanta a ptá se, prosím vás, jak bych se dostal do Carnegie Hall? A on se na něho tak podívá a říká, musíš cvičit, vole, cvičit. No já vím, ale já jsem cvičil, hele. Ale ona volala mamince, ta učitelka, že to bude beznadějný. Tak zase máte talent na něco jiného, že jo, krásně vám to mluví, tak... Vy přitom to, nemáte co? Takový ruce jako klavírista, máte takový... Jaký jako... ruce má klavírista? Vy, vy máte takový běžný ručky, jako... Můžete udělat takhle, jako... No, no, úplně tak... To jsou klavírní takový. Ruce. Nebo máte hezký ruce, jako... No, ale člověk by si neřekl, že s tím můžete být virtuos takový. To je zajímavé. A dáváte si na ně pozor? Tak snažím se nedělat některé věci. S cirkulárkou neděláte. Třeba. To chápu, no. No. U vás... Ten prst by přišel draho, že jo? Je pravda, že se toho dá i jako pozitivně využít, že člověk může tvrdit doma, že nemůže určité práce dělat. To by mě právě zajímalo aby částečně. Aby si jako neskazil ty ruce. Třeba do saponátu není to dobrý dávat před koncertem. No, není to dobrý. Já mám jednu smůlu v tomhle směru, že moje snoubenka je taky klavíristka. Ona je taky, já jsem koukal. Takže ona ví přesně, jak tu nebo balamutíte. Tu nebo piju rohlíkem, no. Mm-hmm. Já jsem koukal, ona je taky klavíristka, ona učí děti na piano, že jo? Aha. Ne, ale tak vyžaduje to nějakou péči třeba před koncertem se prokrémovat nebo něco takového? Jen to ne. Ne? Ne. Jo, to by jsou, vám to jezdilo potom. To jsou strašné zážitky, tak jako já... Mně to nenapadne. Ale zase byste měl takovou interpretaci, že by někdo... Ten Kulhánek přišel s úplně... Kahánek přišel s úplně jako... No, třeba Bacha. Uajaj, juata.
No, mně se jednou stalo, že já jsem si sice ruce nenakrémoval, ale v sále po zkoušce přišla zřejmě velmi poctivá uklízečka a ta, jak měla namočený ten hadr, kterým polírovala to piano, tak přejela i ty klávesy. A otřela to. No, a to bych teda nepřál žádnému kolegovi. A vy jste to měl mokrý teda? No mokrý ne, ale klusky od toho. Klusky a kousky špíny jako mezi klávesama, ne? Krásně se to třpitilo. Ale některá klávesa zůstala dole, ne? Tam dostalo to svinstvo z prachovky. Celkem dost vydrží, jo. Jo. No a jak je to s pianama? Oni jsou takový ty světový značky. A teďko, je to pořád tak, že jsou ty světový, že mají opravdu světově nejlepší zvuk? Dá se říct, že to tak je, byť teda žádné dva klavíry nejsou úplně stejné. No právě, no. A že kdybych vás posadil a tohle měl vedle a zahrál jeden tón na tom a druhý na nějakým aušusu, poznal byste to? Tak podle jednoho tónu nevím, ale no, podle pár tónů už jo. Jo. A hlavně bych to poznal, kdybych se na to sám šáhnul. No to jo, to chápu. Ta zpětná vazba je okamžitě slyšet. Jo. A co může být chyba piana? Abych mohl někdy to jako může použít. Být nekonečně mnoho, ale řekněme, že máme nějaký level už jako dobrých pián, tak nejčastější problém bývá zvuková nevyrovnanost. Jo? To znamená, že vlastně nějaká poloha toho klavíru, pár kláves v určitý poloze zní třeba úplně jinak barevně než jiná poloha. Takže když vyhrajete nějakou souvislou melodii, která přechází z jedné polohy do druhé, tak najednou ten klavír začne znít velmi ostře, nějaká klávesa z toho trčí. No ale to je jako, to pozná jenom ten, kdo má sluch. Že udělá. No, ale já myslel... To nedokážu říct, protože do toho se nedovedu vžít, že někdo nemá sluch, ale... Nedovedete, no. To jsem rád. Jsem rád, že jste přišel. Já se nedovedu vžít do toho, že někdo má sluch. A to byste se divil, když... Já se vás zeptám schválně. No. Když vám třeba zavolá manželka, jak rychle poznáte, jakou má náladu v tom telefonu? To ale není vůbec na zvuku. No ale v tom telefonu nemáte tu bezprostřední energii. To je takový, to jsou takový vibrace vesmírné. Dobře, tak... Já už dokonce, když to beru, tak tuším. Halo? No. No, nebo třeba, já nevím, když... A to není hudební sluch, to je živočišný sluch jako v rámci ochrany života, dobře, že? Dobře, ale když řídíte auto, no, tak poznáte, kdy máte přeřadit podle zvuku motoru. No to bodeď, no. No, ale to už je částečně hudební sluch. Jo, no, ne, prosím tě, Nelo, neposmívej, ta tam pokvíkává. Tak mám radost, že jsem něco našla, rozumíš? Já vás pak po představení předám přítelkyni, ona umí testovat ty malé děti, jaký mají nebo nemají sluch, tak ona si vás projede potom. Jo, jo, no, u mě to má cenu ještě, no. U mě to má cenu, že s tím začnu konečně. Tak nikdy není pozdě. Ne, nikdy, to se vždycky říká, hlavně na pohřbech. Ale vy jste někde zmiňoval, že jste, když jste začínal, že jste byl jaksi výrazný trémista. Jo? A jak se to projevovalo? Jako opravdu obrovská tréma před koncertem? No co pak před koncertem? To jako mám doteďka. Ale nejhorší je, když ta tréma se zvětší v momentě, kdy přijdete na to pódium, sednete k tomu klavíru. A zase můžete mít zajímavé údery. Wow. No, jak pro koho teda? No ne, tak... Já jsem měl takové zážitky úplně příšerné, že jsem třeba jako začal hrát a teď vám strašně vyletí tep. Ano, že vás to rušilo. Změní se vám jako svalový napětí, což stačí troška a v té jemné motorice je to... Máte pocit, že hrajete úplně jinou skladbu. Jemnou motoriku já nemám, tak to neznám, ale... No. Takže vlastně máte pocit, že jste se jako půl roku učil nějakou skladbu a teď tam sedíte a hrajete něco, u čeho se cítíte úplně jinak, jo? Jo, to je strašný. Jo, nebo jsem měl třeba pocit, že se sám na sebe dívám, jo, jak mi to nejde a takový jako... A to jsou věci, které vás jako naprosto odvádějí od té hudební představy, která vám musí jít v tom... No ne, tak na toho klavírního virtuóza je ohromný tlak taky, že jo? Jako v rámci interpretace před publikem, to není, když jsou v orchestru smyčce, tak když to tam jede, nebo dechy, jeden to tam trošku, to jsou, nejsou to solisti jaksi tak exponovaný jako klavírní virtuóz, jo? Tak někdy mají taky solo, ono je někdy ne, to horší. Někdy mají solo, no, ale tady jako ta chyba je lapsus, který je vidět dobře. To je samozřejmě pravda. A stane se vám to, že hrábnete vedle a tak to vrátíte trošku ten. To já si tak představu, že jak sách vedle a dělal. No,
Jakože to je improvizace taková. Tak improvizovat úplně člověk nemůže, ale jsou metody, jak to zamaskovat. Když člověk nechtěně šáhne vedle, tak má ještě jednu ruku a v té ruce je třeba taky zajímavá hudba, tak ji trošku vytáhne dynamicky. Jo, že tam přidá malinko, Ne to, na to, a nebo stane se vám, že to zapomenete? No tak nemělo by se to stávat, jednou za čas se to ale stane asi každému, takže... A co začnete dělat? No, je důležité s touto situací počítat už při nácviku, takže já, když se tu skladbu učím, tak... Se nejenom... učíte ty breaky, jako co budou, když bude... Tak mám takzvané záchytné body, tomu říkám, které musí být dostatečně blízko sebe, abych, ano. Když mě to náhodou vypadne, tak abych mohl skákat k nejbližšímu dalšímu a aby to nebylo jako 10 minut dál, že jo? Aby to prostě bylo nějak... Problém je teda, když se vám to stane s orchestrem, který samozřejmě žádné záchytné body nemá, Tady do těch not. Ale zase můžete dělat, že si čekáte, že máte chvíli pauzu a pak zase pokračujete. No, v tu chvíli vám ten mozek jede tak rychle, že vždycky něco vymyslíte z pravidla, ale... No tak ono, herci to mají podobně, akorát to není s nástrojem, ale se sebou. No. A vy, když máte ty turné, tak to jezdíte po celém světě. Kde to je, tak byste řekl, klavírně nejvlídnější, nebo kde to je pro virtuóza klavírního jako štace, jak se patří? No to jsou dvě různé věci, že jo? Protože štace, jak se patří, samozřejmě, když člověk hraje v Berlíně, v Londýně, v takových těch velkých centrech, tak to samozřejmě je jako velmi prestižní. Pravidla jsou tam krásné podmínky, výborné klavíry a tak dál. U nás v Rudolfinu, když hrajete. Na druhou stranu taky je tam samozřejmě publikum, které tomu rozumí velmi, které dnes a denně prostě poslouchá ty největší virtuózy, takže zase tím je větší ta tréma, tím je to víc zavazující a je to větší zase událost pro člověka. No ale tak dá se říct ty velký světový města. Dá se to tak říct, ano. No a ale vy jezdíte i po Česku, ne? Jo. Moc rád. Moc rád. A já jsem koukal, vy jste dostali nějakou cenu BBC, že jo, za nějaký předvedení českých mistrů, nebo co to bylo? To bylo za nahrávku s Jakubem Hrušou z Bamberskými symfoniky a byl to Dvořák a Martinů klavírní koncerty. Vy z toho všeho hrajete nejradši koho z českých autorů? Kdybych musel říct jednoho, jakože se to různě přelévá. No tak řekněte dva, No tak určitě Leoše Janáčka, protože to je můj krajan. Ale nejenom proto, spíše je to hudba, která je mně natolik blízká, že se do ní nemusím nějak přenášet. Že jako v ní vždycky jsem doma. A teď momentálně hodně žiju Bedřichem Smetanou, což je nejenom proto, že má teda shodou okolností 200. výročí narození a že teď točím CDčko jeho, ale je to skladatel, který je pro mě takový tajemný, kterého sice všichni znají, ale který byl velice komplikovaný vnitřně, takže... Ano, já jsem o něm nedávno si čet. A takový nejhorší dva? No jako tak... těžký, nebo že to je zápřah, jako není to žádný... No, nejhorší ne, ale já jsem třeba před časem točil kompletní klavírní dílo Antonína Dvořáka. A Antonín Dvořák je úžasný skladatel, právě jako fantastický melodik, že jo, asi ve světě vůbec nejslavnější Čech. A to klavírní dílo je nádherné, obsáhlé, ale Dvořák má jednu takovou vlastnost, že jiní skladatelé, většina jiných skladatelů, když napíšou nějakou skladbu, tak ta skladba má nějakou formu a zpravidla se tam vyskytuje nějaká buď variace, nebo je nějaký motiv A, pak je něco jiného a pak se vrací ten zpátky to Ačko. A většinou to všichni dělají tak, že když se to Ačko vrací, tak ho prostě buď doslovně nebo v jiný tónině, ale většinou doslovně přepíšou. Ne tak Dvořák. Ne. Dvořák tam dělá takové nepatrné změny, které nejsou vlastně vůbec slyšet pro publikum, ale velice špatně se pamatují. Zpravidla ještě hůř se hrají. A když to natáčíte, kde se to jako zaznamenává, tak samozřejmě vám jako nějaká stavovská čest nedá tam hrát to samý, takže se tam učíte ty změny. A strašně vás to štve, protože víte, že jako ta změna vlastně nebude slyšet. Ale já se strašně nadřu za tím, co bych mohl dělat něco jiného. Že? No, abych Dvořáka moc nehrál. No tak to nemá cenu, já se budu dřít kvůli Dvořákovi, ale
že on si tam tak jako užíval. A možná to bylo dokonce nedopatření, že to neuměl zopakovat přesně. Právě, že člověk neví, jestli to byl záměr, na který nepřišel, anebo jestli ten Dvořák se prostě nekouk těch 10 stránek zpátky. A jako to chce najít hudebního vědce, teoretika, který prokáže, že on se nekouk, že on by to chtěl úplně stejně, to áčko, ale bohužel. To jsem zkoušel a nikdo vám to neřekne. Neřekne. Musíte vymyslet sám. Že jste byl v badatelně a studoval to a tam, že někteří říkali, škoda, že Dvořák neumí to áčko zopakovat. Nebo takový, že to vlastně nebyl záměr, no. Ale, takže to je těžký potom, jako když se to nahrává kompletní dílo, tak to si užijete. No. A jak dlouho mimochodem, když jsme u toho, já jsem vám jeden výtisk přinesl z dovolení. Ježiš, to jste hodnej, děkuju moc krát. No to je krásný. Děkuju moc krát, no. Jsou tam, fakt tam jsou. Někdo dává jenom obaly, víte? Dobrý, dobrý. Ivo Kahánek! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Rout. Já jsem vám to musel dát hned na stůl, protože už vidím, že to zapomenu. To jste hodnej. Tady to... máte předčasný vánoční dárek. Já děkuju moc krát, to jste velmi laskav. Tomáš Rout, to má pro tebe. Ano. To je jeden z jeho projektů, ale je třeba říct předtím. Tomáš Rout dělá projekt Tma pro tebe, kde si lidi můžou zaplatit pobyt ve tmě, v chatičce. Ano. Ale je nutný říct, že tomu předcházelo vaše praxe vlastně programátora, že jo? Je to tak. Programátor? Už 30 let IT. Jeden ze zakladatelů CSFD, té filmové databáze, co půlka země se kouká, kolik má co procent. Seriály, filmy, všechno, že jo? Úplně jsem u začátku nebyl, no, ale... podílel jste se na tom, když jsi... Ano, pár hodin jsem na to strávil. Pak jste dělal nějaký hostingy, web hostingy a takovýhle, tak. Že jo? A zároveň jste takovej krypto člověk taky, že jo? Ano. No, jsme kolegové. Aha, tak já žádný bitcoiny nemám, jo, kdyby někdo se ptal. No a pak je další věc, že vy tady ty pobyty ve tmě děláte kousek ode mě, to asi ani nevíte. No u Kutný hory, no. No. To není daleko od obce, ta se jmenuje Chedrbí. To je kousek. A já si ji pamatuju, protože vždycky, když jedu přes Chedrbí, mě fascinuje ten název, Chedrbí, tak já od 20 let s ním o tom, že bych přišel někdy doktorovi a řekl, pane doktore, strašně mě svědí Chedrbí. A představuju si, že on řekne, tak to je vážně. A ten kousek od vás tam. 3 kilometry. 3 kilometry, no. A vy tam děláte tu... A jak jste dospěl tady k tomu tmářství? No jako slepej housli. Jako slepej housli, ale postupně jste se k tomu dopracoval přes všechny ty výdobytky IT a weby a hostingy a krypto. Vy jste takovej vůbec, jak si malinko bych řekl, anarchisticky zacílený, že jo? Tak kapánek. Jako stát moc nepotřebujete? No ne, stát je v pohodě, ale úplně moc se mi poslouchat nechce, když to nedává smysl. Nedává, ani děti vaše nechodí do normální školy, že ne? Moc ne, no. Moc ne. Ví o tom úřad, jako? Oni taky neradi poslouchají. No, ale se učí doma děti, jako? 3 jsme učili doma, ale potom se rozhodli, že chtějí do školy. No tak chtějí mezi děti, no. Jste chtějí tam mezi trápili, děti, no. Tak čtvrtý ještě... chodí do školy rovnou. Máme takovou svobodnější školu v Kutné Hoře, tak tam chodí. Jo. A jak jste se dostal k té mě? Tak já jsem se dostal tak, že když jsem dělal to IT, což IT docela vydělává, tak jsem si naplnil takový ty potřeby. Dům, auto, manželka, děti. Jste zahrnul manželku, děti do těch potřeb, co se... dělal hezky. Tak... Ale máte pravdu. Měl jsem potřebu mít manželku, tak... Ano, ne, to se tak bere, taková sada. No... Jo, někdo to... má obráceně, manželka, děti, auto, dům, ale tak to je jedno. No tak to se bere, to podle, sada, to se bere podle toho, jestli to má výhody, nevýhody, všechno má výhody, nevýhody, ano, teda kromě mýho manželství. To má jenom výhody.
Jenom ne. Jenom výhody. To, nikdo nemá tak hodnou ženu jako vy. Já. A vy já, to víte první. Tamhle sedí. Tamhle sedí, no bude, je. Yeah. No pardon. No ale počkejte, tak u vás si lidi koupí pobyt v té chatce, dostanou chatku, kde není okno nebo co? Ne vůbec, my jsme stavili v sadu na vesnici už přímo bez oken. Bez oken a tam si může zaplatit pobyt, obvykle tak týden, ale někdo to může chtít kratší a tak dále. Když si myslí, že má nějaký bubáky ve tmě, tak může na tři noci. Na tři tak si noci, to jako okoštovat. Okoštovat, tam je týden, od vás dostává jídlo? Ano. To vaříte vy nebo to jde vybědnáváte? Ne, vozíme ho z restaurace, my nesmíme. Vy nesmíte. My nesmíme, nám to stát zakázal. No to je pravda, hygiena a tohleto, že jo. No, tam není jistý, že si majete ruce a takový, no tak... Dětem vařit můžem, ale do dětem ne. Dětem, ty jsou vaše, vy si však uděláte nový, ale dospělý ne. Jasně. A takže vy jim dodáte jídlo a oni jsou si tam týden... No já jim tam jídlo musím každý den. No to vy... Jo, to by jim asi vystydlo, že jo. Že byste jim dal škopek, že by to jezdilo. Ale ne, oni jsou tam. Na týden s tím, že je na nich, jak si to užijou, mají tam úplnou tmu i ve dne. Mají tam úplnou tmu i ve dne. A teď jste říkal, že to tam jezdili sami a teď už začínají partnerské dvojice tam jezdit. Jezdí v páru. Já jsem kvůli tomu postavil chatku, tu jsme nazvali chatku lásky. Jo, tak, hlavně tak by vám vydržela, no. No tak, je postavená na 9 betonových patkách. Ona jo. A to jste udělali teda pro ty mladý dvojice, kteří si chtějí hned po tom, co se vezmou do tmy? Máme takový heslo ještě pro snoubence. Jestli spolu nedokážete vydržet týden ve tmě, jak spolu chcete vydržet celý život? No, to je pravda. No a vy jste to sám absolvoval, to jsme přerušili, jak jste se k tomu dostal? No, já jsem se k tomu dostal tak, že mě ten život nějak moc nebavil. Jo. Že i když cestujete... Dostal tu sadu kompletní tu sadu prostě tak nějak naplněnou a stejně jsem furt cítil, že tady jakoby něco chybí. Takový to jako, nevím, jestli... To někoho napadlo, no, takový ten smysl půlka. Života, jo? Takový, co tady Mela děláme. By vám to hned našla. Jo, takový, co tady děláme, proč to vůbec děláme a tak jsem hledal. Tak jsem hledal, byl jsem na pobytu ve tmě a to bylo ono. Jo? Jo. A jak se to projevilo? No projevilo se to tak, že jsem, já jsem právě v tom stavu, že jsem nevěděl, co se mnou je a když jsem byl v té tmě, tak tam mi to docvaklo. Jo. Jo, že vůbec nejsem rozbitej, že takhle jsem správně. Jo. No. A jako, to jste si tam v té tmě a v té samotě tak prošel sám sebe? Jo, přesně tak, protože tím, jak tam máte, jak se to řekne slušně, co na práci, ano. Nic, tak... Máte čas se věnovat. Tak a i ta tma, on se dělá hormon melatonin, mnohem víc ve tmě, spánkovej hormon, a on vás nutí víc koukat dovnitř. Takže pak nepotřebujete nikoho, kdo by z vás ty věci jakoby tahal, vyndával, ano. Jakoby vám nějak pomáhal, prostě vedl vás nebo tak něco. Ale ono to chodí samo, protože to poznáte, když nemáte co dělat prostě večer, že jo, co, teď bych si mohl odpočinout no po práci, že jo, tak teď na mě začnou líst takový nějaký ty chmury a někdo říká depky třeba nebo stavy nebo něco takového. No tak honem si otevřeme lahvínku červenýho, že jo, my jsme to zahnali, nebo si pustíme fotbal. Jo? Když to v týdně to nejde prostě, tam jste s tím a ono si to dělá samo, co potřebuje. No ale když je někdo tam u vás v té chatce a chtěl by s váma nějak mluvit, nebo to jde? Tak může, když nesu to jídlo. Když se to jídlo? No, když nesu to jídlo, tak já se vždycky zeptám, jak se má, jak jim to jde, jestli chtějí třeba něco sdílet, nebo si něco zeptat. No ne, no dobře, tak to se ptáte jenom, když nesete jídlo, jo? No jasně. A kdyby vám řekli, že tam s váma chtějí si povídat třeba? Tak si tam povídáme. Jo. Co hodinu, dvě, jako jo. No jasně. Tak potom zkusíme to tadyhle. Můžeme to zkusit. Máme umělou tady bednu. Tak půjdeme tam. No, uvidím, jak to na mě bude působit, ta tma teda. Jsem zvědavý, jak osvobozený vylezu ven. Tak prosím, tady máme naši. Tam se nemusel stavět ani chatky, stačí takový. Ano. Tohle dokonce postavíte i na dvoře. Tak. Si tady takhle, to tady zatáhnu. Oni nám zasnou tady, zasněte to. Zasněte to tady. Tak, rozumíte, já chtěl vyzkoušet tu tmu tohle na hovno, když je tady světlo.
takovýho světla na to no, nejsem zvyklý. To vypadá, že jsme dva kreténi na kolotoči. Já nemám tolik světla ani doma, co je tady v tom. No, konečně, jo, no. Tak prosím vás, teďko, tak oni tam mají víc místa, ne? Alebo moc taky ne? Mají tam mnohem víc místa. No, mnohem víc, jak je to velký? Ta chatka má 30 metrů čtvereční. To má 30 metrů čtvereční, no, tam se dá tančit. No, my jsme to schválně dělali tak, že když tam třeba lidi často cvičí jógu, tak aby tam měli prostor, aby se tam nepomátili. Oni tam mají toaletu. Mají tam toaletu, mají tam sprchu. Mají tam sprchu. A dokonce i jí pod mě. Jedí pod mě? No jasně, všechno pod mě, všechno. To je dobrý, že není vidět, že se člověk po brindách, to není vidět. Oni se moc nepobrindávají, protože většinou jí nad takovou dózou, my to máme v takových dózách, že to nosíme. Ale ono to jídlo tam chutná úplně famózně, protože vy, když vidíte jídlo na stole a koukáte na něj, tak mozek už ví, jak to chutná a vy si to tak neužijete. U nás vždycky ne. Jo, my někdy jsme oba překvapený, co se stalo. Akorát v týpně je to opačně. Vy to nejdřív dáte do pusy a pak zjišťujete, co to je. Zjišťujete, co to máte pravdu. To je, no je o to zájem asi, ne? Je velký zájem, máme tak měsíc, dva dopředu vybukováno. Jo, jsou plný budky samotářů. No, některý jezdí v tom páru, takže jo, některý úplně tam nejsou na samotce. No tak to bych chtěl možná rozšířit, no, ale tak ono zase to potřebuje trošku prostor, pozemek a takový, že? Tak já tam mám hektar na té vesnici, ale já bych zase z toho nechtěl mít úplně tábor. Hledě k tomu, že kdyby se vám to tam pobláznilo, až tam vítat nějak, že jo? My si tam taky můžou vzhádat a servat, nebo co? No to můžou, no. No, to se pozná v noci tak, že se ozývá důsot, ne? No. Ale tak počkejte, tady je hnusný klima, už mi jdeme ven, jo? No. Protože my jsme se tady propotili do tmy a já z toho dostal depresi. Tak pojďte ven, tam je nesnesitelně, to v tom domečku. Tady je to lepší. To v tom domečku je určitě snesitelně. My tam máme větrání s rekuperací, takže... Hle, kdybych tam přijel s tím, že tam jenom budu, ale nemusím tam být ve tmě, že bych si tam přivez lampu. To je na vás. To je na vás. A partnerku třeba? Partnerku někdo... To bych řekl, že jsem koupil dovolenou. Někdo tam třeba má i návštěvu v průběhu toho týden, no jasně. Jo, to je dobrý, že tam nejsou okna. No. My neříkáme to, jak to má být správně. No tak asi by vám dělali, by se tam trousili lidi hodně, takhle, ne? Tak když je to takhle objednaný, že třeba řeknou, hele, ve středu se za ním půjdu mrknout, tak proč ne? No tak to by vám třeba neříkal, ale koukal byste, že se tam hodně chodí mrkat, no. No, oni zase tak moc nechodí. Ne. No a někdo se vrací zpátky? Stává se, že to opakujou lidi. A většinou ty, co přijdou na tři noci. Jo. Jo, přijdou na tři noci. Jsou nedotažený. No, jo, je to tak, protože tři noci to je takový dobře se vyspat. Srovnat si ty cirkadiální. No to vlastně se nemusí ani probudit za tu dobu, no. Oni mají hlad. No. A kdo tam byl nejdýl? Nejdýl jsme tam měli na jaře Klemence Kubyho na 7 týdnů. 7 týdnů? 7 týdnů. Jako jinak úplně do pořádku. No, kdyby to někdo nevěděl, to je ten frajer z Německa, co má přeraženou míchu a chodí. To je tenhle? Jo, to je tenhle. Aha. Tak ten u nás byl na 7 týdnů. 7 týdnů v kose, opravdu tam byl. Přijel oholenej jako vy a po těch 7 týdnech takovýhle... A ještě mě řekněte, a jak to je s jídlem, když je tam 7 týdnů? No já mu každý den nosím jídlo. Já vím, ale to se začne opakovat, ne? No ani moc ne, ne. Protože vozím z té Kutné Hory, z restaurace a tam se docela vlastně střídají. To se dá vystřídat. Vlastně. No a nějaký problém tam je ve vsi nebo tak není? Oni někdy na to lidi koukají ze začátku. Tak vy jste tam přijel z Prahy, ne? Ze začátku, že máme nějakou tu tmářskou sektu. A jo, že jste sekta. No, jasně je to. Hnedka je sekta všude. To musí být. Tak, ale postupně si lidi zvykli. A teď už to znáš. A je to v klidu. Už tam děláme 12 let. Ale vy jste tam přišli z Prahy? Já jsem původně z Mostecka. V Praze jsem pracoval. No a v Mostě jsme to prodali všechno a odstěhovali jsme se ke Kutné Hoře. A nejdřív jsme vlastně na tom pozemku postavili ty chaty na tmu a pak jsme si tam postavili dům. Jo. Jo. A prosím vás, vy s paní někdy taky pobydete ve tmě? Ne. Ne. Kovářova kobyla. Jo. Není čas. To ne, času je 24 hodin denně.
No, ale tak co, jste moc zaměstnaný? Ne, tak já mám pocit, že mám radši, když na sebe vidíme. Jo? A je to pravý. A tak vy jste si to už odabsolvoval a vaše paní taky to absolvovala? Taky. Taky, jo? Taky, taky. I naše děti. Já až tam pojedu okolo, se tam na to budu muset podívat. No, přijďte, tady máte poukaz. No, já si udělám boudu sám. To klidně můžete. Asi vlezu k sobě do stodoly, tam budu dřepět týden, no. No, jasně. No, uvidím, až to bude stát za hodno, jak vám zavolám, no. Já vám přinesu jídlo. To mi přinesu jídlo. Tomáš Rou! Tady máte Tomáši to. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.